Vítejte ve světě mém, kouzelném. Následníci kouzelní svět. Ať je neonový bar. Pyžama party v trůním sále. No, asi bych se obešla bez zjevení CJ, ale... Jo, ale co bys raději, party se CJ nebo žádnou party? Já mám lepší otázku. Budete raději stát a mudrovat, nebo tu party konečně spustíme, holky? Jo! Pyžamo party, protože já jsem total grogy. Jo, budu spát tak měsíc. Nebo možná do další party. Nevíte to? Bude o víkendu. Jak to má člověk studovat, když se tady v jednom kuse slaví? Cože to bude o víkendu? Přece klenotění. Co? Já půjdu na klenotění? Ona to neví.